Představte si se mnou teďka Marii, studentku na vysoké škole ve druhém ročníku. No a co tady tu naši Marii čeká? Má před sebou jednu velmi náročnou zkoušku, musí připravit jednu seminárku, do které se jí ale teda vůbec a vůbec nechce. K tomu ještě chodí na brigádu a hraje volejbal, takže chodí na tréninky. No a čas běží, běží a blíží se deadliney. jak té zkoušky, tak té seminárky. A tak Marie o víkendu sedne ke stolu a teda začne se šrotit a učit, aby všechny ty informace dostala do hlavy. K tomu ještě rychle sepisuje tu práci, aby to dokončila. No a nebudu vás dlouho napínat. No padlo to dobře. Marie udělala zkoušku a odezdala tu seminárku. Jenomže potom odpadla. Protože ve velmi krátké době musela investovat velké množství energie a velké množství úsilí do toho, aby všechno zvládla. A teďka si představme tu naši Marii ve situaci, kdy užije jeden lék, který je úplně nově na trhu. A najednou po tom léku Marie má mnohem více energie a dokáže se výborně soustředit. Pamatuje si víc toho, co se učila trošku klesla nervozita a úzkost u ní a ještě k tomu je víc energická a kreativní. Ona si říkáte, to je bomba, to bychom všichni chtěli, co to je? Tak já vám to prozradím. Ten lék je dostupný nám všem a je úplně zadarmo. A ten lék se jmenuje odpočinek. Žijeme v době, kdy je oslavovaný výkon, produktivita, energie, ale tady v tom produktivním světě jsme na jednu věc právě zapomněli. A to je to občas odpočívat. A možná si říkáte, proč tady adiktolog, specialista na léčbu závislostí, mluví právě o Marii, která se učila něco a psala seminárku. Já pracuji na klinice adiktologie, na oddělení pro léčbu závislostí. A část našich pacientů jsou také workoholici. To znamená lidi, kteří tak urputně pracovali celý život, až se dopracovali k vyprahlému životu. A mnozí z nás u nás končili, ať už to závislí na lécích nebo na alkoholu. A já se s těmi workoholiky, s těmi manažery, také potkávám na školeních ve firmách. A současně se potkávám i s takovými mariemi, protože také přednáším na lékařské fakultě. Takže vidím všechny ty strany tady z tohle, z toho procesu. Představte si teďka se mnou, že kapka vody spadne na betonovou podlahu. Spadne, rozpláskne se a vůbec nic se nestane. A teďka ta stejná situace, kdy ta voda na tu ten beton kapé tři roky. Kap, kap, kap. A najednou se podíváme na tu podlahu a tam je, tam je díra. A takhle si můžeme zjednodušeně představit to, jak to vypadá, když někdo takto vůzovká hyperproduktivně funguje a nezvládá odpočívat. Protože proto, abychom byli skutečně produktivní, tak to není možné bez toho odpočinku zvládnout. No ale jak to ta naše Marie na sobě může poznat? Jak ona může vůbec, když je teďka na vysoké škole a vůbec se dostává poprvé do takových krizových situací, jak to může na sobě poznat? To, že už je pod přílišným tlakem, že už ten výkon je jaksi tu much. První věc, když si třeba večer půjde lehnout, tak může vnímat takový svíravý pocit na hrudi. Bude mít takové bušení srdce a nemůže usnout. Nebo se třeba v noci najednou zbudí a s úplným strachem. Když bude ráno snídat nebo bude mít oběd, tak ji bude tak divně od žaludku, nebude moct do sebe nic dostat. Nebo se nebude těšit na věci, na které se běžně těšila. Bude jí to jedno, bude taková taková bez emocí. A Nebo si ji vůbec nebude chtít už do toho učení a do tady těchto těch běžných aktivit. No a teďka, co s tím? Co ta Marie může s tím dělat? Představím vám to na jednom takovém příběhu. Muž v lese se snaží pořezat strom. No, řeže tou pilou velmi intenzivně. A jde kolem. Kolem říká, co to děláte? Říká, nevidíte, řežu strom. A ten kolem mu říká, no a vypadáte u toho strašně vyčerpaně, nechcete si odpočinout. A no, on říká, "Ty mi pokoj, já to musím pořezat, už to řežu čtyři hodiny pro Boha. No a ten kolem mu říká, no napadlo vás si nejprve tu pilu naostřit. A tohle je jeden výborný princip, který můžeme obecně nejenom při studiu, ale i v kariéře využít, kterému se říká ostřit pilu. A přišel s ním Steven Covey, to byl jeden z nejinspirativnějších koučů a mentorů v oblasti managementu a leadershipu. Pojďme se podívat na to, co to teda znamená a jak můžeme v praxi ostřit pilu. Světová zdravotnická organizace definuje zdraví v takových čtyřech dimenzích. První dimenze je fyzická, tělesná. To je naše fyzické zdraví. Takže to, jestli třeba sportuju, jak se stravuju, jaký mám krevní tlak a podobně. Druhá dimenze je psychologická jakou mám náladu, jestli jsem pod stresem, jak se cítím, jak prožívám smutek, radost a tak dále. Třetí dimenze je sociální, společenská, to znamená kontakty, které kolem sebe mám, rodina, přátelé, životní partner a podobně. A poslední rovina je spirituální. To prosím vás, není žádné EZO. Já mimochodem pracuji také jako vědec, takže do takových rovin se nepouštím. Ale spirituální rovina znamená vůbec na nějaký náš smysl života. Proč tady jsme, co nás naplňuje, co nás baví. No a to pravidlo ostřit pilu říká, že bychom každý den měli věnovat alespoň jednu hodinu na ostření pily v některé z těch dimenzí a čas od času mezi nimi přepínat. Takže co konkrétně může dělat naše Marie? v té fyzické rovině třeba půjde na ten volejbalový trénink, nebo si půjde zaběhat, nebo půjde na masáž. V té psychologické rovině si dá day off, dá si chvilku pauzu, vypne notifikace, nebude se chvilinku šrotit, učit, pustí si oblíbený song a bude chvilku odpočívat. V té sociální rovině, namísto toho, aby od rána do večera seděla na tou seminárkou, tak zavolá kamarádkám a půjde s nima na kávu. Nebo třeba navštíví svoji milovanou babičku, a v té spirituální rovině, tam to může být třeba meditace, nebo pro někoho modlitba. Nebo ten člověk, třeba naše Marie, by si napsala nějakou svoji vizi, co jí teďka čeká, co ji naplňuje, na co se těší. A možná si teďka říkáte, to je, to je fajn, takovéhle techniky, a to už bylo vynišleného spousta, ale jak to dostanu do svého života? Protože otevřu Google kalendář, Outlook a nejenom tolik povinností, deadlineů, teď ten stres na té škole. Takže pojďme si ještě ukázat pár takových praktických typů, které se dají použít. Jeden z nich, který vás možná překvapí a funguje i těm workoholikům, je plánovat si do diáře ty časy, které budu mít sám pro sebe, ty časy, které budu věnovat regeneraci a svému volnu. Nemusí to znamenat úplně každé volno, úplně každá aktivita, ale tam, kde to je klíčové, důležité, tak si to dám do diáře, protože ve chvíli, kdy to tam mám, tak je to závazek. Tady ta technika by pro někoho mohla být příliš na tělo. Ježíš, další termín, další povinnost, to je hrůza. Takže ještě jedna věc, kterou k ní můžete přidat. A to je představit si, na co se budu těšit právě v tom timeslotu, kdy mám to svoje volno. Protože náš mozek dělá nejraději ty věci, na které se těší, kterému něco přinesou. Tím pádem vy zvýšíte motivaci a zvýšíte reálně šanci, že to reálně budete dělat. Další věc praktická, kterou ta naše Marie může udělat, je to, že naplno do něčeho upoutá svoji pozornost. A v tu chvíli najednou nějaké nepříjemné myšlenky a nějaké starosti a tlak těch deadlineů na chvilku zmizí. Takže se vrhne třeba do toho sportu, který miluje. Nebo se bude věnovat nějakému svému koníčku. A nebo bude s lidma, které má velmi ráda a najednou bude mít takový příjemný pocit a najednou ztratí pojem o čase. Když tak o tom přemýšlím, tak jsme té Marii toho doporučili docela dost, co ona může udělat. No ale vy nezapomínejte na jednu věc. Až vás příště bude čekat nějaký náročný úkol nebo nějaká složitá zkouška, něco strašně těžkého, tak nezapomeňte užít ten zázračný lék a během toho procesu si běžte také na chvilku odpočinout. Il que.